strana jedna, prázdný trojuhelník, druhé cvičení. Přečteme si zadání. Přečti a napiš kolečka. Máme tady prázdná kolečka a plná kolečka. Já se raději podívám na Matýska, jak to bude dělat. Takže ještě jednou zadání. Přečti a napiš kolečka. Matýsek přečetl větu. Napiš jeden autobus a jeden vlak. Vykouzlil pastelku a místo autobusu napsal kolečko, místo vlaku taky napsal kolečko, ale protože je to jiný dopravní prostředek, tak musel napsat také jiné kolečko, takže ho vymaloval. Aha, tak teď už tomu rozumím. Čili přečíst, napiš jeden autobus a jeden vlak, a napíšeme jeden autobus, jedno prázdné kolečko a jeden vlak, jedno plné kolečko, protože to je vlastně jiná věc. Takže si to jdeme zkusit. Napiš jeden autobus a jeden vlak, takže místo autobusu napíši jedno prázdné kolečko a místo vlaku napíši také kolečko, ale protože je to jiná věc, jiný dopravní prostředek, takže ho vymaluju. Tak, druhý řádek. Napiš jeden trolejbus a jednu tramvaj. Takže jeden trolejbus, jedno prázdné kolečko a jedna tramvaj. Ono to vypadá stejně jako trolejbus, ale tady to jezdí po kolejích, tady to jezdí po silnici na pneumatikách, takže je to jiný dopravní prostředek. Takže musí být jiné kolečko. Takže prázdné kolečko, jeden trolejbus, plné kolečko, jedna tramvaj. A poslední řádek, napiš jedno metro a jedno auto. No tak to je jasné, každé je něco jiného. Jedno metro, jedno auto, a to musí být jiné kolečko, protože je to jiný dopravní prostředek. No a tím jsme si ukázali, co budeme dělat v celém druhém cvičení.